Každý pátek. Oblíbená hudební pohádka, kterou můžete zakoupit také v síti novinových stánků za 49 korun. Verda. Byste si pořídit televiz. A s ní i něco pěkného. Nekoukat, nestát, dělat. Pohádkové příběhy, které máme rádi. Výborný, to je bezvadný. A taky s nimi nikdy není nuda. Ty jsi mě pobavil. Sláva. Chápeš tam vtip, to říkám. Dejte na mě. Pojď se prosím tě honem podívat. Uvidíte, co připravila Česká televize dětem. Viděl to taky? Mm-hmm.